Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska tady máme lahůdku pro všechny z vás, kteří někdy potřebují něco streamovat. Streamovat můžete různými způsoby. Můžete streamovat rovnou z mobilního telefonu. A, a můžete to poslat na YouTube, na Facebook, na Instagram, kam budete chtít. A pokud vám stačí jenom ty kamerky a ten mikrofonek, co je v telefonu, Bohatě stačí pohoda. Druhá možnost: vezmete počítač, nainstalujete nějaký OBS nebo něco podobného, napřipojujete nějakým způsobem kamery, mikrofony a můžete to celý ovládat z počítače. Je to trošku jako, trošku jako věda, ale, ale dá se to. A když vám to někdo nastaví a vy se naučíte nějaký klávesový zkratky, tak to jde ale potřebujete počítač, musíte nějak dostat ty vstupy. Není to úplně easy a přiznejme si, že to OBS občas má tendenci se trošku jako zaseknout nebo něco nedělat úplně správně a podobně. Pak existují velký profesionální režie. Jasně, to je asi pro většinu z nás mimo dosah. A pak existuje pár takových jako přenosných, šikovných panílků, které jsou dělané speciálně na streaming. A já jsem si oblíbil značku Yolobox, což poznáte podle toho, že už tady máme tři zařízení od Yoloboxu. A to ne proto, že bychom je všechny tři potřebovali, ale mělo to svůj historický vývoj. Takže přátelé, tohle je Yolobox Pro, s kterým jsme vysílali s Kamilem třeba tu naší úžasnou reportáž z Kupertina kde Kamil měl připojenou kameru, tu jsme měli HDMIčkem hozenou sem, pak jsme se měli připojený mikrofony a za jízdy z auta jsme streamovali, protože tady vevnitř byla vložená SIM karta a už to jelo. Obrovská výhoda tohoto řešení je, že všechno to ovládáte přes dotykový displej, máte kompletně vyřešený porty, máte vyřešenou konektivitu, a nemusíte se o nic starat. Nepotřebujete počítač, nepotřebujete řešit vstupy, nepotřebujete nic. Je to all-in-one řešení tady. Má to v sobě baterku a, a funguje to, a funguje to hezky. Chtěli jsme vysílat i na vejšku, třeba na Instagram, tak jsme pořídili tady YoloBox Insta. <laughs> Oni vychytrale mají jednu krabičku na vysílání na šířku a jednu krabičku na vysílání na výšku. A je podobná, ta Insta je ještě trošku jednodušší, míň konektorů a podobně. Hele, OK, ale nechcete vozit dvě krabičky. A já jsem si řekl, dobře, pojďme do toho z Vostra. Existuje nová, nejlepší a nejradostnější krabička. Tohle se, přátelé, jmenuje Yellowbox Ultra. Právě jsem ho málem upustil a udělali jsme pádový test, což jsme nechtěli dělat. Minimálně ne teď. A Yolobox Ultra je teď náš největší mazlík, který tady máme, protože je to profesionálnější verze Pročka a těch rozdílů je tam strašně moc. Oba dva mají osmipalcový displej dotykový, tam, tam se nic nemění, ale tenhle má výrazně jasnější, 650 nitů, což znamená, když s ním pracujete v exteriéru, tak je krásně čitelný. Je tam nový, výrazně výkonnější procesor a má to výrazně víc paměti, takže je to výrazně rychlejší v odezvě toho uživatelského rozhraní a hlavně to podporuje nový kodeky díky hardwareové akceleraci, takže to umí vysílat ve 4K, tady bylo Full HD, a to je, jako, to je čtyřikrát větší datový tok, takže oni to potřebovali komprimovat těma novejma kodekama, abyste to jednak procpali třeba přes mobilní data a zároveň, aby jste ušetřili třeba, když děláte záznam. Jo, a tahle věc, můžete sem vložit fyzickou SIM kartu, ale zároveň můžete tadyhle do USB c -ček dát modemy a umí to datový banding, což znamená, umí to připojit se třeba přes dvě simky a rozkládat ten datový tok nebo vyvažovat ten datový tok, když jedna z těch simek zakolísá signálem. Strašně hezká věc. Samozřejmě to podporuje připojení přes Wi-Fi a nově je tady i fyzický ethernetový konektor. Pokud byste to dělali někde, kde máte fyzickou drátovou síť, to je vždycky samozřejmě jako nejspolehlivější záležitost. Jo, takže máte nový procesor, díky tomu máme 4K streaming, díky tomu máme kompletní ISO ukládání záznamů ve 4K, který můžete ukládat tady na SD kartu. Zároveň z té SD karty můžete brát videa, obrázky, titulky, grafické šablony, předpřipravený PDF, cokoliv, co potřebujete a on díky tomu úspornějšímu kodeku tam stíhá ukládat lokální kopii 4K záznamu, což je taky fajn, protože když uděláme livestream, stream, tak já pak jenom takhle vindám SD kartu, dám ji tady Kamilovi, Kamil vám z toho může něco postříhat. Takže to je uh, taky fajn. Mě tady vyskočila, mám pocit, že patří v obráceně, ano. Tak, je tady. A pokračujeme dál. Máme tady nově čtyři plnohodnotný HDMIčka, 1, 2, 3, 4 jako vstupy, což znamená, můžete připojit čtyři kamery, včetně v zvuku, pokud potřebujete, a pak to funguje jako režie a vy si jenom ťukáte, teď chci kameru 1, teď chci kameru 2, teď chci třeba vzorek, kde mám obraz v obraze kameru 3 a 4, a paráda věc, hele, my tady přes HDMIčko umíme připojit počítač, což je fajn, to, co vidím já na počítači, můžete vidět vy v live Můžete sem připojit přes HDMI iPad. Je to strašně jednoduchý. Stačí vám kabel HDMI USB-C, to USB-C píchnete do iPadu, tady píchnete do HDMI a zase obraz z iPadu můžu sdílet v rámci livestreamu a, a třeba dvě kamery jako takový. Pak je tady pátý HDMI, což je videovýstup, abyste měli kontrolu ve velkým, co vysíláte ven, tak si tady můžete připojit monitor. Je tady ta síť, máme tady USB Ačka, do kterých můžou přijít právě ty modemy, nebo třeba webkamerka. Nově to podporuje obraz i z webkamer, což je fajn třeba na horní pohledy, nebo když potřebujete něco hodně mobilního na cesty, tak to pomáhá. Z druhé strany máme další USB-C, jedno z nich je čistě dedikovaný na napájení. Hele, je v tom nová, dvakrát větší baterka, takže to vydrží streamovat plus-minus autobus 6 hodin. Já teda nevím, jestli někdy budeme potřebovat víc než 6 hodin, Kamilé. Kamil se tváří, že víc jak 6 hodin se mnou pracovat v kuse nikdy nebude. A já se mu nedivím. Já s bych teda samozřejmě pracoval. Ale on je mladší a tohle nedá. Takže kdyby vám 6 hodin bylo málo, tak buď tady přes USB-C připojíte adaptér, máte to do sítě a pak můžete vysílat nekonečně, co vydržíte. A nebo, co my jsme dělali třeba s tím Pročkem, sem jsme měli připojený USB-C kabel, na druhé straně byla powerbanka, a můžete to živit z powerbanky, jo? abyste měli jistotu, že to neumře. Máme tady audio vstup, buď linkový nebo mikrofon, máme tady audio odposlech, abyste mohli kontrolovat zvuk a máme tady klasický závit, abyste to mohli chytit buď třeba na foťák nahoru, dohočů patice, dodávají k tomu samozřejmě ten, a, tu redukci, tak jsme to třeba měli dělaný s Kamilem, když jsme vysílali ten livestream z té Kalifornie, což znamená, on to měl nahoře na kameře a ještě byl schopen přepínat, co vám zrovna budeme vysílat, pouštět komerční vložky a, a podobné záležitosti. No a pak je tady tlačítko, kterým to nastartujete. Co je důležitý, co se změnilo je, že Jolobox Ultra vám už umožňuje vysílání jak na šířku, tak na výšku. Což znamená, už nejste vázáni na to, že potřebujete dvě zařízení, můžete mít jedno zařízení, který obslouží všechno. Běží pod tím samozřejmě Android, co jiného by tam za systém bylo. Škoda, že Apple neumožňuje používat iOS jako operační systém třetím firmám, takže jednou za čas tam zaktualizujete Android, aby to bylo na pohodu. A běží tam ta jololiv aplikace, přes kterou streamujete. Vyberete si, jestli streamujete na výšku nebo na šířku, což znamená, vidíte, že tady máme normální streaming na šířku, kde můžete streamovat do YouTube, do Facebooku, můžete do jakéhokoliv streamovacího serveru, můžete streamovat na výšku, třeba typicky TikTok nebo Instagram, Můžete tam instalovat aplikace třetích stran, pokud by vám nevyhovovalo tohle řešení. Yolobox podporuje multistream přes jejich servery. Což zná, vy se tady odsaď připojíte na jejich servery a z jejich serverů můžete vysílat až na pět platform na jednou, kde oni to teda jako rozposílají v tom správném formátu do těch správných zařízení. A nebo to můžete zapnout jenom v monitor modu, abyste viděli, co vám přichází na vstupech a co je na výstupech, abyste to mohli konfigurovat. No máme tady základní jednoduché nastavení, kde připojíte ty jednotlivé accounty, přes který chcete fungovat. Můžete tady nastavit síť, můžete nastavit tu, tu jednotlivou funkcionalitu, plus tady můžete upgradeovat, jak systém. Tak aplikaci, já teď zrovna nejsem ještě připojený k Wi-Fi síti, je to velice jednoduchý, není podpora češtiny, ale myslím si, že to zásadní problém není. A když skočíme do monitor režimu, tak tady vidíte jejich uživatelský rozhraní, který před těmi třemi lety, když jsem s nimi začínal, bylo velice, velice spartánské, ale v tomhle okamžiku už je to docela odladěná věc a dá se s tím hezky pracovat. Takže vy si napřipojujete ty zdroje, ty se vám tady objeví a vy to přepínáte jenom dotykem jako režii. Můžete si nastavovat overlaye, můžete si nastavovat v rámci overlayů i titulky nebo třeba scoreboardy a podobně. Pracujete se zvukem, tady teda pozor, mají ty jacky všechny v provedení TRS a nemají tady TRRS, což znamená, pokud máte mikrofony dělaný pro připojení rovnou do iPhoneu, tak vám tady nebudou fungovat. A pokud máte mikrofony udělaný na připojení do kamery nebo do foťáku, tak vám budou fungovat. No a pokud máte ty první, tak budete potřebovat správnou redukci, abyste je mohli zapojit. Jo? A nebo samozřejmě můžete brát zvuk právě z těch HD míček, s tím, že se tady dá nastavit i posun, dá se nastavit, který zvuky berete, můžete je míchat, můžete s tím dělat cokoliv. A můžete si nastavit právě ty scoreboardy, můžete si nastavit přechody a podobné věci. A ten streaming je strašně jednoduchý, strašně přímočarej. Na rozdíl třeba o toho OBS na počítači, kde opravdu je to jako uh, občas uh, trošku jako komplikovaný. No a tahle ta krabička je třeba úplně super řešení, když jste na cestách a jste jako já iPad only, protože streamovat z iPadu D, ale máte tam spoustu omezení, co se týká vstupů, co se týče ovládání a podobně, Zatímco tady jste úplně nezávislí, máte krabičku, k tomu vezmete pár HDMIčkových kabelů, vezmete mikrofony a když máte na SD kartě připravenou grafiku, titulky, já nevím, fotky, videa, PDF na obraz v obraze, tak je to strašně jednoduchý, nepotřebujete napájení, technicky za to nepotřebujete ani internet, protože můžete jet přes mobilní data, a můžete streamovat v interiéru, v exteriéru, do jakýkoliv služby. Hele, mně se tohle zařízení strašně líbí. Není úplně nejlevnější, protože je zaměřený na lidi, kteří to myslejí s tím streamingem vážně. Což znamená, nemyslím si, že by si to kupoval každý domácí streamer, to nedává smysl, proto mají ty jednodušší řešení, ale pokud chcete streamovat ve 4K, tak tohle je jedno z mála řešení na trhu vůbec. Jo, protože většina těch krabiček bohužel není dostatečně výkonná, takže jede ve Full HD a Yolobox Ultra je právě řešení pro 4K streaming. Pokud potřebujete streamovat na šířku i na vejšku, po každý jinak, tak zase tohle je jedno z mála řešení all-in-one, který je vůbec na trhu. A pokud chcete něco, co vám vydrží 6 hodin, nepotřebuje to žádný počítače, žádný další příslušenství, jenom vstupy, výstupy, tak zase takových řešení je na trhu velice málo. Takže já doufám, že oceníte, že naše livestreamy budou nově ve 4K, se snažším jednodušším přepínáním všeho a podobně. A musím říct na otázku Vincente, máme radost. Kamil kajívá a já taky kývám. Máme radost. Yolobox Ultra je pro nás strašně komfortní řešení přesně na ty potřeby, které my máme. Pokud by vás zajímalo víc informací nebo třeba srovnání těch krabiček, mrkněte do popisu videa, já tam dám linky na web výrobce. Zároveň tam najdete link samozřejmě na náš YouTube klub, kde když se stanete členy, tak se zapojíte do strašně hezký i e ovečkový komunity. No a pokud se chcete na cokoliv zeptat, tak se nestejte a napište do komentářů. Velice rád odpovím. Přátelé, mějte se krásně a těším se u nějakého livestreamu zase někdy nashledanou. Ahoj.